Dobrý den, jmenuji se Eva a jsem ze světa bytových vůní. Dneska budu losovat dva z vás, kteří jste nám napsali textové ohodnocení našeho e-shopu Svět bytových vůní na Heuréce. Nejprve budu losovat jednoho za měsíc červen a potom druhého za měsíc červenec. Ještě bych vám chtěla hlavně poděkovat za to, že ty recenze vůbec píšete, moc nás to těší, dělá nám to obrovskou radost, takže pište a pokračujte dál v tom, co děláte, má to smysl, protože můžete získat 10% slevový kupon na nákup. Takže jdu losovat, nejprve teda jednoho za měsíc červen, to je paní Sabina Holá, a za měsíc červenec pan Jiří Jirala. Takže všem moc děkujeme a ti to právě získávají ten 10% slevový kupon na nákup, který můžou uplatnit do konce tohoto roku. Mějte se moc hezky a těším se za příští dva měsíce. Naschledanou.